Dobré poledne, všem pěkně vás tu vítám. Slečna bude tak laskavá a zavře děkuju. Ještě než se dostanu k tomu dnešnímu tématu, abych se chtěl vrátit k tomu, co, o čem jsme mluvili minule, totiž o jednání, svobodě a zvyku. Chci zdůraznit dva prvky. První je ten, že když se uvažuje o svobodě, tak zpravidla uvažujeme jednotlivého člověka. A přitom a uvažujeme, jak se on sám k tomu staví, jaké má možnosti, jaké má překážky a tak dále. A přitom pro osamělého člověka na pustém místě bychom o svobodě sotva mluvili. Robinson na ostrově asi nebyl zrovna příklad svobodného člověka, rozhodně on sám si to nemyslel. Protože pořád koukal, kdy ho ta nějaká loď z té samoty vysvobodí. Takže svobodu fakticky musíme chápat vždycky jako něco, co se děje v nějaké společnosti. A je tedy z toho plyne velmi důležitý důsledek, na který se často zapomíná, že totiž rubem té svobody je nebezpečí konfliktu. Čím více lidí pohromadě, čím jsou na sebe nahloučenější, natěsnanější, tím větší je nebezpečí konfliktu. Takže to je jakoby jakási stinná stránka té svobody, kterou si lidé často neuvědomují, když po ní volají. To není námitka proti svobodě, ale je důležité si tohle uvědomit a to řešení toho problému nemůže být jenom v tom, že jaksi si každý může dělat, co chce. A druhý risk, který bych rád také jaksi zdůraznil, je jakoby trojí, mluvili jsme o jednání, odlišili jsme jednání od reagování. Jednání je činnost, kterou je něco, co děláme s rozmyslem, s nějakým cílem a víme proč. A neostýchali bychom se případně k tomu i přiznat většinou někdy. Jo. A takovéhle jednání, že tam, kde člověk reaguje, tak nemůže nic jiného dělat. Prostě když. Ale tam, kde jedná, tam může. A takovéhle jednání má vždycky ty tři fáze, které je potřeba si dobře uvědomit. Předně člověk rozvažuje, co bude, chystá se k tomu, přemýšlí o cíli, o prostředcích, o důsledcích, hledá postup, metodu, prostředky a tak dále, aby se k tomu cíli dostal. Cílevědomost je charakteristická pro lidské jednání. Když tohle všechno v určitém okamžiku by se asi člověk měl jak si přestat přemýšlet a připravovat a začít jednat. Tím se ovšem ta věc najednou podstatně změní. Až do té chvíle je možné to jednání jakoby zrušit. Říct si, to není ono, nebo teď ne, nebo jindy, nebo a tak dále. Nebo jinak a tak dále. Ale v okamžiku, kdy člověk začne jednat, tak teď je jakoby už ta věc je jeho a je jakási potřeba se do toho opravdu vložit. Člověk, který začne jednat a teď teprve začne přemýšlet a pochybovat o tom, co chce dělat, se většinou jaksi úspěšný nebývá. Ten úspěch vyžaduje a teď se teprve také ukáže, jestli ta věc byla dobře rozmyšlená a tak dále. To jednání na rozdíl toho uvažování, které míří do budoucnosti, jednání se děje teď, v přítomnosti. Vyžaduje soustředění, pozornost a jakousi, řekněme, odhodlanost. To, že se ten člověk rozhodl. Takový ten slavný případ je ten případ Cortésův, který, když začal dobývat Mexiko, tak spálil ty lodě, na kterých tam přijeli, aby nikomu nemohlo napadnout, že se vrátíme. Že? Tak to je trošku hodně, že? To je jakoby. Ale něco takového vždycky v každém jednání je, že prostě se jaksi překročí jakýsi práh
začne se něco dít a teď už se není možné z toho tak úplně vycouvat. A naopak je potřeba reagovat na to, co se děje, pochopitelně to jednání nemůže být nikdy jaksi beze zbytku promyšleno předem, vždycky se musí, jo, vojáci mluví o strategii a taktice, je, ta strategie je něco dlouhodobého, taktika je to, co se děje teď. A teď, když se to jednání jaksi nějak proběhne, úspěšně nebo neúspěšně, tak následuje třetí fáze, která je pro člověka charakteristická. A to je hodnocení. To znamená, že člověk se z každého jednání snaží nejenom dosáhnout nějakého cíle, ale také se něčemu přiučit. Získat z toho nějakou trvalejší zkušenost. To je zvlášť důležité tam, kde se to jednání nepodařilo. Když jdete koupit rohlíka, oni žádný nemají, tak teď je potřeba se poučit, že pro rohlíky se musí chodit ráno. Jo. Takhle se člověk učí, jak si rozumně žít, že si i z těch nezdarů si vezme nějaké poučení pro příště. Proto to hodnocení je strašně důležité, a je ale důležité i tam, kde se to jednání povedlo. Protože, jak víme, jaksi úspěch v jednání znamená obvykle, že ty další jednání budou obtížnější. Každým úspěchem se jaksi to další jednání spíš komplikuje, než že by se usnadnilo. No tak je potřeba prostě, to jednání nekončí tím, když je dosaženo nějakého cíle, nebo když se ukáže, že cíl je nedosažitelný, ale teprve tím, že se to jednání nějak zhodnotí, případně s druhými lidmi, a že se člověk snaží z toho získat nějaké poučení, nějakou zkušenost. Tím se liší soudní lidé od nesoudných, kteří, když se jim něco nepovede, tak se naštvou a všeho nechají a nikdy se nepoučí, protože tohle se dá opakovat do nekonečna. To, že člověk se zbrkle do něčeho pustí, a když zjistí, že to nejde, tak se naštve a nechá toho. To nikam nevede. Tak to jsou takové trošku nepříjemné poznámky na okraji svobody a jednání. A teď se tedy podívejme na to téma dnešní. Časovost je něco, co patrně nepatří pouze člověku. Už jsme tady o tom mluvili, když jsme mluvili o naší vlastní zkušenosti. Vzpomenete si na ten obrázek, na ten výklad toho časového dvorce, nějaké té, řekněme, protažené, prodloužené přítomnosti. Toho, žádná lidská činnost není úplně okamžitá. Každá věc, každé poznání, každá řeč, každé jednání nějakou dobu trvá. A tuhle tu nicméně, takže vzpomeňte si na ten výklad tehdy, když mluvím, tak v každém okamžiku zní jenom jedna hláska. Dokonce fyzik by řekl, je tam právě vždycky jeden kmit v tom zvuku. A přece člověk jaksi vnímá ne kmity, ne hlásky, ale slova a věty, vnímá melodie, nikoli v jednotlivé tóny. Zkrátka, nějak si tu časovost, jak si tu svoji přítomnost dokáže roztáhnout. A tohle je určitý div, jakýsi zázrak, vědomí, které je sice fyzikálně vždycky existuje v daném okamžiku, ale co do své funkce je schopné integrovat něco, co bylo a něco, co teprve přijde, něco, co teprve očekáváme. Tomuhle, že ta myšlenka je prvně provedena u Augustína, slavná formulace je Husserlova, že člověk v každé chvíli, že tak teď, když tady přednáším, tak
bych měl mít, já bych měl mít předem rozmyšleno celou tu přednášku, musím na to mít papír, poněvadž už si nemohu tak úplně důvěřovat své paměti, ale mám tu přednášku, bych měl vědět celou, že? Až do konce. Když to, a teď ji jakoby odvíjím jako nic z cívky, větu za větou a slovo za slovem a doufám, že vy si zase dáte dohromady. Že vám z té posloupnosti zvuků se vytvoří smysluplné věty a z těch smysluplných vět jakýsi výklad, který dává smysl a který se schopni případně i reprodukovat ne mechanicky, ale co do toho právě toho smyslu. Ten smysl se odhaluje postupně tím, jak ta přednáška pokračuje. A pustím to vykládání na recitaci básně, říká, když chce recitovat, ten, kdo chce recitovat báseň, ji musí umět celou. Nemůže začít a pak si říct, já se teď musím jít podívat, jak to je dál. Ale ten posluchač ji nezná a tedy si ji přijme po jednotlivých slovech, verších a když má dobrou paměť, tak si ji může celou zapamatovat. Tak tomuhle říkáme časovost, tohle velmi zvláštní formě jakéhosi zpřítomňování, nebo řekneme roztažení té přítomnosti. Americký psycholog William James tomu říká prostorná přítomnost, jako přítomnost, která má nějakou hloubku. A my jsme si tady řekli, že ta hloubka té přítomnosti je omezena. Normálně jsme schopni takhle jakoby zpřítomňovat něco, co trvá hodinu, maximálně dvě hodiny. Tak jako fotbalový zápas, šachová partie, film, přednáška, bohoslužba, cokoliv, kde lidé mají být přitom, myslí, tak se většinou omezuje právě na tenhle ten rozměr, který jsme vyzkoušeno, že většina lidí je schopna tu hodinu až půl druhé hodiny nebo tak vydržet s pozorností a tedy si skutečně ten celý průběh jakoby zpřítomnit. Dát si ho dohromady a sám si z něho udělat nějaký smysl. Tohle je něco podobného, do jisté míry mají nepochybně zvířata, protože i oni dělají činnosti, které probíhají v čase. Já vždycky uvádím ten jednoduchý příklad, když pes honí zajíce, tak když je to mladý štěně, tak běží vždycky tam, kde ten zajíc je zrovna teď a nikdy ho nechytne. Jo, představte si, že běží zajíc a ten pes je kolmo k té jeho dráze, tak ten chytrý pes už ví, že mu musí nadběhnout. To znamená, má jakoby v hlavě, kde má pes hlavu, má patrně v hlavě jakoby model té situace a už ví předem, jak bude probíhat. Že ten zajíc nezůstane tam, kde je teď, ale že je potřeba mu nadběhnout. To je také projev jakési časové integrace, jakéhosi zpřítomňování nějakého průběhu časového, kterého jsou schopní zvířata. U člověka tahle věc má ovšem jako je mnohem širší, hlubší a složitější, protože je člověk, jak si je schopen udržet tu pozornost na dlouhém úseku, provádět velmi složité úkony, jakoby aniž by se musel dívat do knížky. Prostě, jo, tak muzikant je schopen odehrát celou skladbu z paměti, to znamená, že skutečně ví, má v hlavě. A zároveň ta lidská minulost, jak uvidíme, se vlastně táhne do nedohledné minulosti. Ukážeme si za chvilinku, kde se to bere, že si člověk může vyprávět o věcech, které zažil před desítkami let a které nezažil před stovkami a tisíci let.
A zároveň má člověk také nezbytnou potřebu poměrně složitě a intenzivně předvídat do budoucnosti. K tomu nemusí nutně být prognostik, to dělá každý z nás. Každý z nás si jakoby představuje, co bude, a běžně s tím pracujeme. Jsem tady uváděl ten příklad, že když jaksi lidské jednání rychle, jako prudce vybočí z toho, co očekáváme, tak se všichni lekneme. Myslíme si, že ten člověk se zbláznil. Začněme tedy tím, že jak je to s touhletou přítomností. Páč, tu se nepochybně malé děti učí. Něco z tohohle toho se ty děti musí naučit. Musí se naučit, že věci jdou po sobě a že věci nějak trvají, nějakou dobu trvají. Ale přesto to malé dítě žije vždycky v té přítomnosti. Je spokojené nebo nespokojené, něco chce, a když to chce, tak to chce teď hned, nebo naopak něco nechce, zrovna to, co je teď tady. Když přijdete k lékaři, tak zkušenější dítě se začne bránit, protože už čeká, že ho budou píchat. Ale vždycky jde o to, co je teď a tady. A takže ten dětský svět, by se dalo říct, nemá žádnou minulost a žádnou budoucnost. Se odehrává teď a tady a dítě se nejdřív musí nacvičit v téhleté schopnosti usebrat časový průběh a podržet ho v paměti, podržet ho v jakési přítomnosti. Aby mu rozuměl, aby ho nestratil z očí. Když jak člověk dorůstá a dospívá, tak nabývá zkušeností a tím pádem se ta jeho minulost jakoby plní. Ona zpočátku žádná není, že? Když dítě začíná brát rozum, tak tam toho mnoho není. Ale jak žije a intenzivně se seznamuje se svým okolím, což všechny děti vášnivě dělají k zděšení svých rodičů a vychovatelů, tak si vytváří jakousi zásobu těch zkušeností a už jak si mají poměrně, získávají poměrně určitou představu, co bude následovat, po čem, k čemu tohle vede, co bude teď a tak dále. A zejména se učí těm složitějším průběhům časovým, jako je třeba řeč, že kde se učí to, co chce říct, rozčlenit do nějakého průběhu. Nebo jako je písnička, hudební skladba a tak dále. A samozřejmě hra nějaká nebo takového něco. Takže jak člověk dospívá a stárne, tak mu přibývá té minulosti a to, co ještě v začátku neví, jakoby ubývá té budoucnosti, pochopitelně. To je spíš si pocit starších lidí, stárnoucího člověka, než děti o tomhle nepřemýšlejí a vlastně nevědí. Ale zároveň s tím se také, jakoby si člověk si zvyká na ten zásadní rozdíl mezi tím, co bylo a tím, co bude. To, co bylo, je v jistém smyslu uzavřené, hotové. Nedá se s tím nic udělat. Jeden z takových velkých kamenů úrazu pro Friedricha Nietzscheho bylo to, že existuje něco, s čím nemůžu hnout. To je minulost. Kdybych se rozkrájel, tak se s tím nedá nic dělat. Bylo a už to není. Zůstane to navždycky tak, jak to bylo. Ta minulost je tedy jakoby uzavřená, jakoby zapouzdřená, ale to neznamená, že mi není dostupná. Já ji mám pořád v jakémsi vzpomínce, která často tu minulost trošku deformuje, pravda, že když člověk vypráví své příběhy, tak si je přizpůsobuje a časem už neví, co je, jak to doopravdy bylo a jak se to lépe vypráví. Že to je přirozený postup,
nemusí být žádný podvod, ale člověk prostě si, protože k tomu tu minulost potřebuje. On ji nepotřebuje jako dokumentaci nebo jako archiválii. On ji potřebuje k tomu, protože z ní žije. Že z ní může vyprávět, z ní čerpá poučení pro své jednání a tak dále. A do té minulosti do jisté míry patří také všechny znalosti a vědomosti. Ty znalosti a vědomosti se prostě jednou nabídou a teď jsou. Teď je člověk má, to znamená má je jakoby po ruce, má je kdykoliv k dispozici. Proto je obtížné, že starší člověk trpí tím, když se ty vědomosti mění. Když se naučíte chemii nějak a 10 let se ukáže, když začnou chodit děti do školy, tak se ukáže, že ta chemie je úplně jiná. To, co jste se učili, se už neučí. To, jak se tomu říkalo, se už tomu tak neříká, říká se tomu jinak a tak dále a tak dále. Že to je docela... A protože ta člověk je zařízený na to, že ta vědomost by měla být jako něco, když už je tedy uzavřená, nedá se s ním dělat, tak by měla zůstat taková, jaká byla. A jak člověk získává tu zkušenost, to znamená, učí se vyznat v těch životních situacích, vlastně víceméně pořád lépe a lépe, tak je méně těch věcí, které by ho mohly překvapit, ale na druhou stranu také ta překvapení hůř snáší. Je píš, jako chce, aby ty věci byly tak, jak se je naučil ve svém dětství. Tahle zkušenost, kterou si člověk nahromadí v podobě vědomostí, příběhů, zkušeností a tak dále, jo, včetně těch fyzických. Že? Když děláte nějakou práci rukama, tak časem se ji naučíte. Tahle ta schopnost dělat ji dobře a rychle, bez přemýšlení, to je také něco, co se člověk samozřejmě musí naučit a co je pro nás strašně důležité. No, to si člověk uvědomí, až když máte nějaký úraz a musíte se znova učit chodit. Tak teprve zjistíte, jak je to kumšt, jak je to obtížné, jak obyčejné stání na nohou je docela, není jen tak a tak dále. To všechno se děti naučí, ani o tom nevědí. A ta zkušenost slouží hlavně k tomu, že člověk je schopen se k té přítomnosti stavět s jistým odstupem. Je schopen se na ní podívat jakoby z dálky nebo s jakýmsi nadhledem, protože si zpravidla řekne, že něco podobného už tady bylo. A minulost je zásobárna jakýchsi vzorců, které se opakují a které dávají člověku klíč k tomu, co s nimi. Větší máte tuhle tu zásobu těch zkušeností, tak tím spíš si i s těmi novými věcmi poradíte. Že samozřejmě, že něco z toho musí člověk předpokládat, že se nemění. A když se některé věci začnou měnit, tak se ta zkušenost může také zklamat. Tak je prostě, já nevím, že když máte... Ježek je zvyklý na to, že když je nebezpečí, tak má se stuli do klubíčka. Tak také ježek, když běží po silnici, tak místo, aby utek, tak se skoulí do klubíčka a to auto ho přejede. Protože nepočítá s tím, že jsou takové věci, jako je auto. On je celá jeho ježčí minulost je přesvědčena o tom, že před nepřítelem se obráním tím, že nastavím ty pichláky. Na auto neplatí. Takže tahle z té zkušenosti toho minulého se stává jakýsi klíč a někdy dokonce i vzorec, mustr pro to, co udělat teď. Člověk, když už takovou věc víckrát zažil, tak už má jakousi představu, co má udělat a co ne a zpravidla se snaží využít toho, co už jednou vyzkoušel.
A s tímhle tím vším vlastně nepozorovaně člověk začne zvládat čas. To znamená, ta minulost je zvyklý na to, že si s tou minulostí jakoby se znova potkává, že si ji oživuje, připomíná, ale zejména, že ta budoucnost pro něj přestává být tak neprůhledná, jak by vlastně přírodně měla být. Že? To, co bude, nikdy nemůžeme vědět. A přece čím jsme starší, tak tím víc jsme schopni tu budoucnost jakoby odhadovat a zejména nebýt překvapení, když se v ní něco stane. Vždycky už víme, něco takového tady bylo. To je docela důležitá schopnost, protože konec konců velká část našeho úsilí praktického je zaměřena právě na to, abychom zvládali ten čas, to znamená zvládali nejistotu té budoucnosti. A k tomu to, že tak velmi pravděpodobně pro člověka první takový podstatný objev je pravidelnost té přírody. Tedy ten pravidelný průběh času přírodního, fyzikálního, průběh dne, průběh roku, který je poměrně stereotypní, když si člověk správně všimne těch správných parametrů. Tak vy jste to brali jenom podle teploty, nebo jestli svítí sluníčko a prší, tak by se vám zdálo, že ten rok nemá žádný charakteristický průběh. A když si všimnete polohy slunce na obloze nebo něčeho takového, tak vidíte, že skutečně ten rok má jakousi logiku a zkušený člověk se podívá na oblohu a už ví, kde to tak asi je. Tohle je schopnost, kterou se lidé učili po tisíciletí. Máme k tomu velmi zajímavé archeologické doklady, jak začíná tahle ta úžasná schopnost zvládat čas v tom smyslu vyznat se v průběhu roku. Dnes tohle všechno máme tady v počítači, máme to v mobilu, máme to na hodinkách a všude jinde, ale ta schopnost říct, teď už bude teplo, nebo teď už je potřeba zasejt, teď už se může, a teď se ještě nemůže. Že? To jsou věci, na kterých lidský život vlastně závisí a lidé se učili strašně dlouho. Ta schopnost, nebo ta intelektuální převaha šamanů byla z velké části založena právě na tomhle tom. Před pár lety se v Německu našli takový neobyčejně záhadný předmět někde u Halle v bývalém východním Německu. Vykopali takový disk, který má asi 30 cm průměru, je bronzový a jsou na něm ze zlaté folie takové obrázky. Můžete se na to podívat na internetu, jmenuje se to disk z Nebra. A teď jsou tam nepochybně, je tam slunce, měsíc, jsou tam nějaké hvězdy, ti interpreti se domnívají, že jsou to plejády. A teď jsou tam takový jako podivný, po okraji toho kotouče jsou takový podivný segmenty zlatý, o kterých jako se dlouho přemýšlelo, co to vlastně mohlo být. Ne, že by ta věc byla úplně vyřešena, ale zdá se, že to je tak, že ty segmenty vymezují ten úhel, o který se během roku liší východ a západ slunce. Slunce v každém místě, v každé šířce zeměpisné vychází a zapadá v určitém rozmezí míst na obzoru. A ten úhel tohle, to je to, co tam na tom disku je provedeno. Takže ten šaman ho nějak jako nastavil si ho a byl schopen říct, v které fázi roku se právě nacházíme podle toho, kde dneska vychází a zapadá slunce. Jo, tak tohle je něco, co už dneska nikdo z nás nedělá. Dokonce myslím, že bez těch
jaksi různých udělátek a elektronických pomůcek bychom nebyli schopni vůbec určit, v které části roku se nacházíme. Ti staří na to měli zajímavé pomůcky. Existuje taková trošku obskurní část vědy, které se říká paleoastronomie, která se zabývá zkoumáním předhistorické astronomie, jak ti lidé vlastně co dělali. A jeden z těch pozorovaných výsledků je způsob, přišlo se na to, jak oni poznali, kdy je rovnodennost. To je průběh slunečního roku se neurčuje moc snadno, protože okolo slunovratu se ta výška slunce mění nepatrně a určit, který den přesně je slunovrat, je docela kunšt, to je obtížný, to nejde bez přístrojů. Ale co jde, je určit rovnodennost. Rovnodennost se určuje tak, že zapíchnete kůl do země a během dne ve třech okamžicích si poznamenáte polohu, kde končil stín toho kůlu. Ten stín toho kůlu se pohybuje, jak se to slunce jde po obloze. Samozřejmě jde to určit jenom tehdy, když se aspoň třikrát za den to slunce ukáže na nebi. A když si třikrát zapíšete na zemi, označíte, kde končil stín toho kůlu, tak rovnoměrnost je ten den, kdy tyhle ty tři body jsou v jedné přímce. Což ku podivu se dá, stačí metrový kolík a dá se to určit s přesností několika dnů. Zkušenější člověk to určí přesně na den. Že oni byli takhle schopni určit, kdy je rovnodennost, no to už jako, jo, a teď brzy přišli na to, že letní půlrok je delší než ten zimní a tak dále a tak dále. No a už v té raně historické době vznikají jaksi ty astronomické vědomosti, které jsou úžasné. Lidé byli schopni předvídat zatmění. To dneska umí jenom astronom a myslím, že bez počítače už by dneska s tím měl docela co dělat, aby to spočítal správně. Proto je ten kalendář tak důležitá věc, protože pro ty zemědělce, ale konec konců i pro ty lovce, jsou ty události, co je průběh toho přírodního roku, je docela důležitá věc. A teď člověk se snaží na tohle to nějak navázat a tu první takovou přirozená odpověď jsou pravidelné rituály neboli svátky. Člověk také si ve svém roce vytváří jakési pevné body, které se nemění, které se opakují, kde se ti lidé setkají, uvědomí si, že mají rok za sebou. Jo, ta rituální setkání bývají vždycky také oslava, jakoby oslava toho, že jsme to přežili. Na ta jarní slavnosti jsou jasně oslava toho, že jsme tuto zimu přežili. A z tohohle toho si pak člověk si zvyká vytvářet, na tomhle si je založeno pak také zakládání institucí, to znamená nějakých uspořádání, která trvají, která nejsou závislá na těch svých účastnících, ale předávají se a opakují se, i když ti bývalí účastníci vymřou. Tak jistě jedním z nich je samozřejmě stát, že to je taková důležitá instituce, která nekončí tím, že jeho náčelník umře. A právě tak je to se všemi firmami a podniky a školami a tak dále. Takže velká část toho lidského úsilí se soustředuje na to, aby si tu budoucnost, o které poctivě řečeno nevíme vůbec nic, abychom si ji nějak zmapovali na základě toho, co bylo. To je princip třeba právě kalendáře. Ale postupem času se ukáže, že je prospěšné, když se něco podobného zavede třeba v právu. Právo je také instituce,
která jaksi vychází z nějakých minulých zkušeností, vytváří si jakousi zásobu úspěšných jednání, rozsudků nebo procedur a trvá na tom, že se mají reprodukovat. No a pak úplně hmatatelné věci jsou samozřejmě všechny možné rozvrhy, jízdní řády a samozřejmě také pojištění. Pojištění je taky taková mazaná instituce, která jaksi tu černou, temnou budoucnost snaží se do ní promítnout nějaký pořádek a vytvořit si tam nějaké pevné body. Že? Jako je třeba den, kdy vám přijde penze. Že? To jsou takové světlé body penzisty, že přijde. No. Tomuhle věnujeme strašné úsilí a moderní společnosti jsou úspěšné právě proto, že v tomhle dosáhli mimořádných úspěchů. Že jsou schopni si věci plánovat, rozvrhovat, nic je nepřekvapí a tak dále. No a teď to všechno je bezvadný, že to je výborný, já vždycky žasnu, když někam letím v aeroplánu, tak dneska jsou tam takový ty obrazovky s těma letovejma údajema a tam je, když vzlítnete v Praze, tak je tam napsáno, v kolik hodin budete v New Yorku. Tak já si vždycky říkám, jak to můžou vědět? Ale když tam přiletíte a nic zvláštního se nestane, tak skutečně se to v přesnosti několika minut jste tam přiletíte v tu dobu, kterou vám řekli předem. Mnozí to mají v autě takovéhle zařízení, které říká, v cíli budete tehdy a tehdy. A ku podivu to zpravidla funguje, ačkoliv je to neuvěřitelná věc. Že? Zatím je obrovské množství zkušeností, obrovské množství nazbíraných dat, jak se taková cesta koná. A teď ale pro jednotlivého člověka tohle je bezvadný, že? Ale pro každého jednotlivce, jakmile začne koukat do té vzdálenější budoucnosti, tak dříve nebo později narazí také na to, že tam někde končí, že tam někde je smrt. A ta smrt je také něco, o čem víme, že to přijde a netušíme kdy. Jsou lidé, kteří by to rádi věděli, kteří by se rádi dozvěděli, kdy umřou. Možná to k něčemu dobrý, ale jsou případy lidí, kteří to jakoby věděli a nechtěl bych být v jejich kůži. No, z nich když jste ve škole četli Máchův máj, tak tam máte popis té noci toho odsouzence, který ví, že ráno ho oběsí. Ráno ho zapletou do kola. O slavném ruském spisovateli Dostojevském se ví, že rok strávil v celé smrti a každý den ráno čekal, že ho popraví. Vždycky ráno přišla obsluha a místo oprátky přinesla snídaní. Tak to je zvlášť taková jako perfidní způsob, jak člověka ničit. Ale tenhle ten jakoby pocit toho odsouzence k smrti, ten člověk může mít i za normálních okolností a je to jeden z těch problémů, s kterými všichni nějak zápasíme. Jak to udělat, abychom nebyli naivní, věděli, že umřeme a přitom nežili jako odsouzenci k smrti. A na to má zase lidská kultura má spoustu receptů, několik receptů, velmi zajímavých, ale těm se teď nemohu věnovat. Podívejme se teď na to, jak se prohlubuje a rozšiřuje ten horizont minulosti. Ta moje minulost je především tvořena mými vzpomínkami. Něco si pamatuju si, co bylo včera. Starý člověk si pamatuje spoustu příběhů, věcí ze svého života, ale dítě jich moc nemá. Ale už dítě si zvyká na to,
že se mu do nich připletou vyprávění. Člověk je mimořádná bytost také tím, že je schopen přebírat od druhých jejich zkušenosti. Samozřejmě, že tahle možnost je vždycky omezená. Jo? To, když se člověk spálí o něco, tak to nemůže tak snadno vysvětlit dětem, že se spálí, musí si to zkusit taky. Ale, a přece je schopen jak si přijmout do té své zkušenosti něco, co mu někdo jiný vypráví. To je převratná schopnost, která rozšiřuje ten náš minulostní obzor daleko před ten okamžik, kdy jsme přišli na svět. A tohle vyprávění, které, jo, když se vyprávění pohádek, je tohleto. Pohádky jsou přitažlivé, zajímavé, krásné příběhy, ale často ty tradiční pohádky začínají tím bylo, nebylo. To znamená, oni dávají najevo, že to není, jako, to není něco, co bychom si mohli napsat a čekat a ptát se, kdy to bylo. Že to prostě bylo, nebylo. Ale to, že je to něco, co jsme nezažili a co rozšiřuje tu naši, ten náš výhled hluboko do minulosti, to je strašně důležitá věc, kterou se na ně děti učí. A učí se nakonec i to. Takže ten horizont toho minulého se především rozšíří o to, co si pamatují naši příbuzní, co vyprávěla babička, dědeček a tak dále. Minulost té rodiny, minulost obce, minulost, co já vím, národa a tak dále, která se nejdřív získává jako individuální zkušenosti našich příbuzných, rodičů, prarodičů a postupem času k tomu přistupuje školní vyučování, dějepis, četba, zkrátka všechno možné, kde do té tu svoji zkušenost rozšiřujeme o to, co jsme nezažili, ale co nám někdo vyprávěl a sdělil. A takhle vznikají dějiny. Dějiny nemají povahu nějakého souvislého záznamu. To se dá hodně práce, je do toho souvislého záznamu uspořádat. Konec konců i naše individuální vzpomínky nemají charakter CVčka. CVčko, když chcete napsat CVčko, tak musíte koukat do papíru, protože vy v těch vzpomínkách nemáte žádný data. Vy si jaksi dáte dohromady, že nejdřív jsme se narodili a pak jsme šli do školy a ne v obráceně, ale to je tak asi všechno, co se z té zkušenosti dá vydolovat. Že jsou tam nějaké věcné souvislosti. Ale jinak ta posloupnost tam prostě není. Tam jsou jednotlivé příběhy, události a tak dále, které si nějak a teprve v poměrně v dospělém věku člověk se učí sestavit z toho CVčko, to znamená simulovat jakousi souvislou časovou linii. A jak jsem řekl, ty do toho minulého se samozřejmě vplétá to, co není moje zkušenost, moje minulost, ale naše společná rodina, místní, národní, lidská a tak dále. A s tímhle souvisí právě také nejenom jakoby příběhy, ale taky právě ty instituce. Tedy ta uspořádání, která tu byla, než jsme přišli na svět. Zase si vzpomeňte, jak jsem vám radil už minule a předminule, vždycky si k tomu připomeňte příběh jazyka. Jazyk, do jazyka jsme se narodili. Mohli jsme ho trošku mrvit všelijak a přizpůsobovat si a tak dále, ale fakticky jsme se ho museli převzít tak, jak byl. I když se nám třeba ledacos nelíbilo a tak. Ale podobně je to i s jinými věcmi, které prostě přebíráme. A to pak, že oni nám my je dostáváme s jakousi autoritativní silou.
Nikdo neumí vysvětlit, to už jsem tady říkal jistě nejméně jednou, že proč se tomuhle říká knížka, ale prostě je to tak. A kdybych o tom, kdybych měl jaksi, kdybych se byl jako malý kluk, spěčoval a říkal, to přece není knížka, to je buch-buch, jo? Tak na to není odpověď, to je jedině pohlavek. Jo, prostě, tohle je knížka a dost. Takže tahle ta jaksi předávaná moudrost je autoritativní, což v určitém věku pak člověku vadí, ale pro začátek, právě v tom období, kdy se tohle má člověk naučit, je strašně důležité, že za ní stojí nějaká autorita, která nepřipustí žádné pochybnosti. Děti až do určitého věku tohle potřebují. Ta pochybnost je na místě až v určitém věku. V určitém věku děti potřebují se učit kritičnosti, být a tak dále, ale nejdříve musí mít jakousi pevnou půdu pod nohama. Takže a teď pro všechny tyhle věci já jsem řekl jakoby jednoduše, že se to předává. Ale to předávání samo je takový velmi podivný postup, při kterém jako ten, kdo předává, nemůže nic jiného, než to jakoby exponovat, ukázat slovy, předvedením, obrázkem, textem, čímkoliv. Ale ten, kdo to má převzít, tomu ten předávající už moc pomoct nemůže. Ten si tu věc musí osvojit sám. Tak jste se, každý z nás se takhle naučil česky a později třeba i nějaký jiný jazyk, prostě tak, že si tohleto všechno se naučil. Ale to se musí naučit on sám. Nikdo jiný mu to do hlavy nalejt nemůže. Občas se objeví takové senzační návrhy, jako byla hypnopédie, že si to pustíte večer na pásku a do rána to umíte. My jsme měli, když jsme byli malí děti, jak jsme měli takovou loutkovou hru, kde si Kašpárek, když se měl něco naučit, tak si na to sedl a myslel si, že mu to jako ze zadu do té hlavy pronikne. Tak to je trošku podobný, marná sláva, nic se neobejde bez toho, že vy si to musíte zařadit do té své zkušenosti, každou jednotlivou. Proto také jo, jsou jakési niance mezi, dokonce i v chápání slov. Každý člověk má trošku odlišné chápání významu jednotlivých slov. A kdo se s nikým nebaví, tak se časem může jaksi hodně uchýlit z toho mainstreamového chápání. A tohle všechno vypadá na jednu stranu jako jakési násilí, to autoritativní, ale slavný francouzský historik Jacques Le Goff říká, že to je také vysvobození z té přítomnosti. Že ta schopnost jak si přenést se někam jinam, někam, kde jsme to, co jsme nezažili, že to nás vysvobozuje z toho bezprostředního tlaku, toho teď a tady, což je věc, kterou člověk velmi často v životě potřebuje. Když se nám něco strašného stane, tak velmi často člověk hledá něco, jako čeho se chytit, jak se dostat z toho zajetí, toho smutku, nebo zoufalství, nebo zděšení té přítomné chvíle. To předávání se děje pochopitelně řečí, ústně. To ústní předávání se musí všelijak kontrolovat, aby se pojišťovat, že se předává správně. Takže ty tradiční materiály, které se předávaly, byly velmi často veršované, protože verš je jakási informatik by řekl redundance, která brání tomu. Jo, když přehodíte slova ve básni, tak to poznáte, že jste je přehodili. Když přehodíte řádky, tak vám nebudou souhlasit verš a tak dále a tak dále. Takže právě ten verš a tohle je jedna z těch jaksi ochran před nežádoucími změnami.
No a pak samozřejmě tou rozhodující pojistkou je záznam, zápis. Když se naučili tyhle obsahy zapisovat, no tak to se svět hodně změnil, to se jako najednou žili v jiném světě, trvalo jim to mnoho set let, než ten zápis začal být něco samozřejmého. Písmo je na světě několik tisíc let, ale teprve někdy před 2000 lety lidé začali číst pro sebe. Říma až do císařského Říma bylo samozřejmě, lidé uměli číst, ale číst znamenalo číst nahlas. Byla to činnost, která se podobá tomu, co dělá herec. A je zajímavé, že nikoho nenapadlo, že by si mohl číst jenom sám pro sebe. Tak to je něco, co nám dnes připadá samozřejmě, ale lidé se také museli naučit. A s tím zároveň právě to, že si něco můžete přečíst, vypadá, jako kdybyste na to byli stejně, jako kdyby vám to někdo vyprávěl. Ale chyba lávky to úplně tak není a toho si všiml už Platón. Platón má v dialogu Phaidros moc krásnou pasáž, kde kritizuje písemnosti. Říká, písmo je pěkná věc, ale je to pomůcka pro líné lidi. Je to jakási náhražka toho vyprávění, která ušetří práci, ale zároveň má tu strašnou nevýhodu, že když něco čtete, tak se toho nemůžete zeptat. To je věc, kterou, samozřejmě to všichni jsme na to zvyklí, že když něco čtu v knížce, tak se na to nemohu zeptat, když něčemu nerozumím. A když si uvědomíte, jaké je to ochuzení toho předání, tak si člověk dává safra, si člověk říká safra, to není úplně banální věc. To, že Platón to říká tak, že ten psaný text jen tak leží jako mrcha, a když se na něco zeptáte, říká, tak jenom velebně mlčí. Možná si to sám zkusil, jako vzít si svitek a zeptat se na něco. Že? No, ono nic. Když to máme na rozdíl od toho učitele, který by se člověk měl mít možnost zeptat, jak se to myslel, nebo tomuhle nerozumím. Tak ta celá písemná kultura je založena na tom, že si s tímhle musí každý poradit nějak sám. Dneska jsou lidé, kteří si myslí, že ani není potřeba učitel, že se to všechno odbíde počítačovými přednáškami. Tam právě tahle stránka věcí, že při tom učení se člověk potřebuje zeptat, to není jenom jednostranná aktivita, ale že ten, kdo tomu chce rozumět, se potřebuje si ujistit, že tomu dobře, správně rozumí a tak dále. To by se nemělo ztratit, to by byla jako velká škoda. A s tím samozřejmě souvisí, že ten psaný text, možná už ten mluvený, ale ten psaný text v každém případě potřebuje nějakou interpretaci. On si nevystačí sám. On přinejmenším musí někdo, jo, protože druhá taková věc, kterou tam Platón říká, ten text někde leží a vůbec si nevybírá, kdo ho má číst a kdo ho nemá číst. On se nechá číst kýmkoliv, ať už tomu ten člověk rozumí nebo nerozumí. A samozřejmě Platón tím myslí, že ten učitel přece nebude vykládat věci dětem věci, kterým nemohou rozumět. Ten učitel jaksi má se přizpůsobit tomu, komu to vykládá, a když to neudělá, tak je to špatný učitel. Takže ten psaný text v každém případě vyžaduje nějakou interpretaci, nějaký výklad, který by ovšem měl být takový, aby si ten posluchač, aby toho posluchače moc jaksi neomezoval a jenom mu pomohl si ten smysl v tom nacházet.
Protože konec konců člověk si dobře pamatuje to, na co si sám přišel. Když to sám objevil, tak to si pamatuje. To, co mu někdo řekl, je vždycky No a teď tímhle tím se dostáváme k věcem, které právě tady v těch, jakmile dojde na předávání nějaké vědomosti, tak se tam poměrně brzo najdou vědomosti, možná od začátku, znalosti a vědomosti, které jakoby vůbec žádný čas neznají. To je především ten přírodní koloběh. Koloběh přírody, to je, co se střídá v roce, pohyb slunce, měsíce, hvězdné oblohy. To je něco, co se rok co rok opakuje, fakticky téměř přesně. A co lidé velmi brzo odhalili, jako nějakou věc, která se nemění. Ne, že by se, ona se nemění v tom, že se přesně opakuje. Ona se pořád mění, ale pořád stejně. Dokonce tady, jo, tam je zajímavé, že ta moudrost, řekněme astronomická, se začala vznikat až v nějakých institucích, protože si ji nemohl získat nikdo sám. Protože ona, ty pohyby jsou tak pomalý, tak jako, že přesahují lidský život. Takže třeba ty zatmění slunce, no tak to žádný člověk jich nezažije moc. Rád jich zažije 2-3. A ti staří takhle tím pozorováním oblohy byli schopni například určit, které hvězdy jsou jakoby v pořádku, pořádné, a které jsou bludné. Bludné hvězdy, řecky planety, to jsou ty, které jejich poloha v tom, na té obloze se mění. Vždycky dávám na uváženou. Představte si, jakého úsilí a jakých schopností bylo potřeba, aby mezi těmi tisíci a tisíci hvězd, které vidíme na nebi, si lidé dokázali vytipovat těch 5-4, které jejich poloha se mění. Já si to neumím představit. Prostě to člověk neměl ani tu trpělivost, natož pak tu pozorovací schopnost říct, podívejme, tamhle ta byla včera u kousíček vedle. Že? A to některý z nich, Jupiter má tu oběžnou dobu strašně dlouho, takže ta jeho povaha se mění strašně pomalu. A přece si tohle lidé jaksi z toho vzali a vytvořili z toho tu teorii těch nebeských pohybů, která byla patrně první teorie, která jaksi překonává ten čas. Jiná taková věc z toho astronomického je mluvíme o tom, že slunce je v souhvězdí tom a tom. Jo? Teď je slunce v souhvězdí tuším Býka. Dobře, ale možná jste si nikdy neuvědomili, že to je něco, co nikdy nemůžete vidět. To souhvězdí, v kterém je slunce, to nikdy není vidět. Vidíme všechny ostatní, kromě toho jednoho, v kterém zrovna stojí slunce. Takže taková jakoby zdánlivě banální věc, jakože slunce je ze znamení raka, se nedá pozorovat. Ta znalost může vzniknout až tehdy, když si lidé udělají dokonalý obrázek toho zvěrokruhu a řeknou si, aha, tak tadyhle to, co teď není vidět, tam je zřejmě to slunce. To je jako, nad tím mi vždycky zůstává rozum stát, jak to lidé mohli zvládnout. Prohlédnout tuhle věc. A z toho vzniká ta myšlenka, že některé věci jsou věčné. V čase nemění. Jo, všimněte si, zajímavá věc, to, co se nemění, není ta věc sama, ale ten její pohyb. Jo? To ten pohyb, který se nemění.
A hvězda asi taky, ale to... No a teď, a druhá, druhý typ takové věčné záležitosti je, který objevili Řekové, geometrie. Trojúhelník a jeho zákonitosti, to, s čím vás mořili na střední škole, to je něco, co je pořád stejné, co se nikdy nemění a nemá smysl říkat, no, Pythagorova věta už je stará. Jo? Je, není. Jo? A tenhle, právě, že ta, na té věčnosti a neměnnosti oblohy se patrně odehrál také jeden z těch největších otřesů starověku, a to byl objev, že ta obloha se pohybuje, že se posouvá. To je věc, která se dá objevit až po staletích, odjakživa se zprvu se soudilo, že rovnodennost nastává, ten bod rovnodennosti leží v souhvězdí tuši Býka, ale po několika z těch letech on se posunul do sousedního souhvězdí. A to byl obrovský otřes, na který reagovali, už se dá v historické době doložit, jak na to lidé zděšeně reagovali, že ani ta obloha není tak úplně neměná, jak to vypadá. No a teď se, také už v tom starověku, se objeví taková myšlenka, kterou jaksi jejíž převratný význam taky neumíme vůbec si zpřítomnit, neumíme si to představit. A to je myšlenka pokroku. Ten základní lidský vztah k plynutí času je vztah starého člověka, který vidí, že všechno jde od 10 k 5. Je to horší a horší, všechno se kazí a rozpadá a tak dále. Někteří jsou o tom nádherné doklady literární, jak starý člověk vidí, jak ten svět je pořád horší a horší. A teď si představte, že se objevili lidé, kteří si řekli, že to nejlepší je teprve před námi. Že proti vší evidenci, zejména starého člověka, že to na co se, že člověk má v životě na co se těšit. To je obrovský objev, který patří Židům, objev, řekněme, spojovaný obvykle s Abrahamem, že jaksi celá kultura, celý národ a jeho kultura se může pověsit, založit na tom přesvědčení, že budoucnost bude nám přinese něco dobrého, že bude lepší než to, co bylo. Když s tím tehdy přišli, tak museli vypadat jako totální blázni, protože, a skutečně je to jaksi v těch historických textech je to jedinečná věc, že se můžeme očekávat, že se můžeme těšit na to, že přijde něco lepšího. A tohle je vlastně jedna z takových důležitých zvěstí, které přineslo židovství a převzalo křesťanství, že člověk se vlastně má těšit na to, co přijde. A to jak v individuálním životě, tak také v životě, řekněme, kolektivním nebo kulturním, společenském. A z toho křesťanského a židovského zdroje se toho chopili osvícenci a začali, a na tom je postaven ten novověký úspěch Evropy nebo řekněme západní kultury, že ona vsadila na to, že ty věci mohou být mnohem lepší a že to nebude ani tak těžké, že stačí odstranit určité překážky.
Tohle najdete explicitně už Danta a potom v 16. století třeba u Bacona a dalších, že si člověk má v rukou, aby si ten svět přizpůsobil tak, že se mu v něm bude žít lépe než dosud. No z toho pak ten přinejmenším západní svět žil několik set let, až do docela nedávné minulosti. A byla to jedna z takových těch nosných myšlenek celého novověku, že věci budou lepší. Ku podivu, jakmile si to lidé řekli, tak se to začalo uskutečňovat. A je třeba si stále připomínat, že ten úspěch novověké civilizace je do značné míry založen na tom, že si to lidé řekli a bude to lepší. Samozřejmě, že tomu začali věnovat ohromnou energii. Zpočátku, že ta původní představa je taková, že něco samo přijde, že to přijde, co přijde. Osvícenství už je to tak, že si to musíme udělat my sami. My sami si to. Ale zase tak, že ten svět je zařízen na to, že to půjde. A konec konců, že jaksi stačí jenom odstraňovat ty překážky a ty věci se samovolně vyvíjejí k lepšímu. Tenhle program byl nesmírně úspěšný. Vyvolal sice těžké konflikty v novověku, ale zároveň také ten lidský život výrazně prodloužil, učinil ho pohodlnějším, bezpečnějším, bohatším. A vytvořil ten typ společnosti, která může svým členům jaksi hodně popustit uzdu, nemusí je do ničeho cpát. A jenom jim všem postaví před oči ten cíl toho lepšího, ke kterému každý se má jakoby snažit. Takhle to viděli angličtí osvícenci už od Hutchesona, že stačí, když každý člověk se bude snažit zlepšit své životní podmínky a díky tomu se zlepší i ty životní podmínky všech. Základní teze skotského osvícenství. A tím se, takže najednou z něčeho, co až do té doby lidé brali jako danou neměnou skutečnost, jako něco, co nemůže být jinak, tak se postupně, jak si tahle myšlenka se zcela opustila a naopak, jak si za obsah lidského života se začalo považovat ta snaha o to, aby věci byly lepší. To je vlastně, tím ty liberální společnosti jaksi uvolnili obrovské energie v té společnosti, protože každý člověk, chytrý, hloupý a tak dále, každý měl jakýsi cíl před očima a jakousi schopnost ho dosáhnout. Tak na tomhle pozadí je potřeba vidět všechny ty úvahy o lidské rovnosti, Kantova sociální filozofie není bez tohohle pochopitelná a tak dále. Ale samozřejmě z toho také plyne, že protože zájem na tom vylepšování mají všichni, tak je každý člověk také povinen, aby se na něm podílel. A tak se z té budoucnosti, která začala jako jakési očekávání, se začíná stávat něco jako úkol. Ta budoucnost je něco, co je nám uloženo a na čem máme pracovat. No a z toho se vyvinula jednak tedy velká soutěživost moderních společností a fakticky jsou to společnosti, které se snaží každému člověku tu soutěživost co nejvíc usnadnit.
ho jakoby vtáhnout do téhle té hry, protože jaksi každý je strůjce svého štěstí, kdo každý se může přičinit a o nějaký, bude mít nějaké úspěchy, z kterých profitují ti ostatní a tak dále a tak dále. Až to skončilo na, v té jaksi bezhlavé soutěživosti moderní společnosti, které nás nutí jaksi vyrábět, spotřebovávat, vymýšlet a tak dále, i věci, které nepotřebujeme, kterých je čím dál tím víc. A z téhle té soutěže se jaksi nikdo nemůže vystoupit, protože by ho ti ostatní předběhli. To je to, čemu se dnes říká princip Červené královny. Že? To je taková myšlenka z Alenky v Říši divů. Alenka říká, když chci zůstat na místě, musím rychle utíkat. A to si potom ti interpreti vysvětlili, že to není jako jenom nějaká slovní hříčka. To je skutečně tak, protože ty věci se všichni běží, a když se někdo zůstat relativně na stejné místě, jako byl předtím, musí také běžet, a to čím dál tím rychleji. Tím měřítkem nejsou žádná jaksi pevná kritéria, ale tím měřítkem jsou ti druzí. A do toho, v tomhle tom tedy se dnes jsme od řekněme poloviny 20. století, možná ještě dřív, jak si přibývá různých hlasů, které o tom pochybují, které říkají, že to možná není úplně ono. Jistě je třeba říct, že už jakmile se přijala myšlenka vývoje nějaké nevratné změny, tak samozřejmě z toho plyne také, že nevratné změny nemohou být nekonečné. Vždycky někde končí. A v tom 20. století se teďka ukázalo, jak všechny ty úžasné vynálezy a instituce, jak se mohou zvrhnout a sloužit jenom jaksi mnohem většímu a bezohlednějšímu zabíjení, mučení a tak dále. V 20. století se odehrály věci, o kterých si všichni mysleli, že už to není možné. To bylo kdysi dávno. A ono se to vrátilo dokonce v tom, že bylo tisíckrát jaksi účinnější. No a tak v té druhé polovině 20. století se objevila také ta myšlenka jakéhosi vyčerpání toho světa, ve kterém žijeme. A to jsou věci, které nemůžeme říct, že bychom je měli nějak zvládnuté, že ten současný svět je velice nejisté místo, jakkoliv je pohodlný, bezpečný, bohatý a tak dále, tak je zároveň také, že je křehký, prekérní, stále ohrožený, že jako když začnete víc přemýšlet nad tím, co nad tou jaksi šílenou volností, kterou ten svět každému dává, to, že dneska si každý 15-letý kluk najde na internetu návod na to, jak udělat bombu, tak ten materiál si koupí drogery, tak ta společnost každému člověku dovolí, aby měl nejenom nůž, ale aby měl pistoli a aby měl auto, což jsou smrtící nástroje. Jo? A přitom je ta společnost velkory se každému dá a běda, kdyby ho ještě chtěla někomu vzít. Tak to, že tohle vůbec jako může fungovat, je něco, co, nad čím zůstává rozum stát. Ale je to něco, nad čím si jistě, jak si přemýšlí, že lidé musí lámat hlavu, protože to není nijak zaručeno. Víme dnes, že ten pokrok není samovolný. Je otázka, jestli vůbec je možné ho takhle extrapolovat, jestli jak si ta představa, že pořád se bude víc vyrábět, víc spotřebovávat, víc všeho, tak jestli vůbec je, to jistě není trvale udržitelná, jak říkají ekologové a tak dále, tak to všechno jsou věci, na které nemáme dnes odpověď.
neměli bychom ji ani předstírat, ale jo, ty jo, z takových těch jednoduchých odpovědí je fůra. Jedna z nich je, budeme méně spotřebovávat. Jenomže kdybychom méně spotřebovávali, tak polovina lidí ztratí zaměstnání. Se třeba uvědomit, každé omezení výroby a spotřeby znamená obrovskou změnu v zaměstnanosti. A takhle bychom mohli vyjádřit jednu nebo druhé ty představy. Takže to není tak, že bychom si uměli představit, jak to udělat. Těch 7 miliard lidí, kteří dnes žijí na Zemi, to není jen tak. A velká většina z nich pořád ještě, pochopitelně, se chce dostat tam, kde jsme my. Vidí v televizi, americký antropolog Clifford Geertz má takovou krásnou esej o tom, jak začíná modernizace v těch přírodních kulturách. Domorodci sedí doma v nějakým přístřežku z palmových listů a někdo přinese televizor. No a v tom televizoru zrovna je Beverly Hills. Tak nejdřív si můžou myslet, že to je jakýsi, že se to odehrává někde na Marsu, že to je jakási. No ale pak jim někdo řekne, že tak opravdu je. A občas přijde nějaký časopis, kde jsou podobné obrázky a už to není jenom Beverly Hills. A teď si představte, co si mají ti lidé myslet, nebo co asi mohou dělat, když doma mají prostě trojnožku plechovou na tom vařej, na nějakým velbloudím trusu a mají chalupu, chatrč mají z hlíny a z palmových listů. No a mají tam televizor, který jim ukazuje, že na některých místech na světě je to jako v Beverly Hills. Tak to jsou takové věci, které každý den zažíváme a máte je každý večer v televizi. Děkuji vám pěkně za pozornost. To je tak to, co jsem vám dnes chtěl říct a příště, když to dobře dopadne, tak nashledanou.